Za mnou. A oblouček až tady oblouček. Tady, tak. Za mnou. A tady oblouček. Tak. Druhá nožička zatížíme. Super. A za mnou. Dobrý. Tak, ajte do fronty, jo? Do fronty. Týnka, Jony. Hurá do fronty. Tak co? Jak to jelo? Dobře. Týnko taky dobře to jelo? Tak to je super. Potřebuješ domů? Ještě ne, ještě máme asi dvě jízdy.